Lucas, you'll pay for this. Bohužel, paklíče jsou vzácná komodita, kterou si ne kdokoliv může dovolit. Protože, když to je přeci plast, to by nešlo nějak lehce rozbít, že jo? Třeba vypáčit extrémně moderní kudlou. Videohry. No sakra. Moc jsem nečekal. Ale víte, stejně jako zklamání, i překvapení je kořením života, takže... Proč ne? Kdo by to byl čekal, že velký astécký disk, který jsme vysunuli pomocí klauního klíče, bude vypadat jako kanceláře městského úřadu. Překvápko za překvápkem. Ha, 5 minut podávkování, zvracení. 12 minut podávkování, kalcifikace buněk. Prdnutí buněk. Pěkný, no. Takhle to dopadá, když jíte 20% jídlo. Bože. A to v té místnosti dole to nevypadalo nic líp, jo, jako. Takže, pokud mě omluvíte, tak já se k ní vrátím za momentík, jo? Já nejsem včerejší, ty parchante. Co si o mě myslíš? Co si o mě myslíš? Upřímně mě urážíš. OK, ale prosím, nech mi jakýkoliv zvuku z ventilaček, jo? Vážil bych si toho, děkuju. June, July, červen. 11. června 2017. Ten zatracený Lukas už mě začíná líst na nervy. Dali mu moji práci, jakožto výzkumníka hlavního. Kdo si myslí, že jsem? Kdo si... Stanford? Graduoval jsem, maturoval jsem ze Stanfordu. A měl jsem, vystudoval jsem mikrobiologii. A to mám pracovat pod tímhle magorem? Dělá akorát to, že se sere do testovacích subjektů a způsobuje, že potom se perou mezi sebou a já potom z toho mám zbytečný pitvy. Ten chlapec je skurvený v palici, nic o E-sérii neví a neví nic o mutamiketovým potenciálu. Micetovým, to je jedno. Jsem tak naštvaný, že ani neumím napsat správně tenhle dopis. Jeho chování nahlásím na dalším setkání s centrálou. To byl naštvaný vědec, co? Jo no. Jsem rád, že i ostatní měli Lukase za totálního parchanta. Protože přesně to je. Kdyby Lukas byl postava v Overwatchi, tak je Junkrat, jo, o tom není ani pochyb. Takže to myslím, že zhodnocuje mnohý. Fajn. Ale, Dr. House si tady zapomněl Vicodin. Jak vhodný, že najednou ta potvora už za tím okýnkem není. Jak úžasně vhodný. Já nejsem včerejší. Mám pocit, že už jsem to aspoň jednou říkal, ale já nejsem včerejší. Tak vyskoč na mě. Hop. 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 Přeci mě nenecháš čekat, no ne? To vypadá, že už je víc jak 12 minut po mutaci, co? A heleme se. Heleme se, je konečně něco jiného než E-série. Hop. Hop. Nic jsem nečekal a i tak jsem zklamaný. OK. Hej, já jsem si říkal, v takový velký laborce, že by nic dalšího nebylo. Hop. Hop. Tomíku, přestaň říkat hop, musíš být otravnej s tím. Co omlouvám. Hop. Hele. Já si myslím, vy parchanti. Jedna a druhá. Já přísahám bohu, jestli tohle všechno... Hej, jestli tohle všechno bylo pro nic. Pro nic za nic. Tak budu plakat. Budu plakat Lukasovi do jeho náruče. Do jeho skrvácený náruče, až s tím skoncuju. Ježíši Kriste. Tady má někdo... Tady někoho navštívila tetička Irma. Dobře. No hele, tohle jsou totiž ty dvě panenky. To je ta? Jedna z nich měla být Mia, druhá z nich měla být Evelyn, že jo? Asi ta mladší měla být Evelyn a ta větší měla být Mia. Ale ty byly právě v Resident Evil 7, v tom sklepení. A babiččino křeslo. Jasně no. Tak oni to potom odnesli sem, no. To je fascinující. To je úžasný. Jasně, teď to říká Mia a Evie.
svině malá. Tak jo, no, I-001, 22. června 2016. Zdraví dobré, mentální stav dobrý, mutamicetová sekrece normální a nic dalšího. Příliš mnoho se nezměnilo, akorát si celý den hraje s panenkami. Dneska ze dvou lidí udělal špagetiáky. Potom 12. srpna, zdraví, pokašlávání, vyčerpání. To je jako já už pomalu. Mentální stav, trošku vystresovaná. To je fakt jako já. A mutamicetová sekrece, více než obvykle. A tak jako to já musím říct, že zase moje mutamicetová sekrece je poměrně v pořádku, takže asi nejsem úplně jako Eevee. Potom, co si házela s míčudou s tátou, tak si začala stěžovat o tom, že je unavená. Jednoho z chlapíků proměnila v tlustýho špagetiáka. Potom 26., takže o 14 dnů později, zdraví, špatný, to budu já, tak příští týden tomu dávám. Mentální stav, vystresovaný. Stejně jako každý člověk z generace Y. Mutamicetová sekrece je vysoká a potom další příznak je náhlé stárnutí. Proto byla babča, no. Z ničeho nic začala stárnout. Ztrácí váhu, vypadávají vlasy, znáte to, jak to chodí. Čím víc ale křičí, tím víc zvrací. Celý sklepení je těžce kontaminovaný. Žádná zjevná příčina jejího stárnutí není. Budu se muset zeptat a poptat se po dalších instrukcích. A potom 9. srpna. Zdraví. Slabý, ale stabilní. To víte, no, je 9. srpna, teda 9. září, tím byl celý vtip teďka zkazený, protože už je pár dnů po škole, tak už se stabilizovala. Víte co, zapomeňte, to měl být vtip, není to vtip, ok? Mentální stav, deluzionální, má deluze a nedává smysl. A sekrece jsou ale stabilní. Stárnutí zpomalilo, zdá se být stabilizovaný. Máme od společnosti e-nekrotoxin. Příkazy z něj, že ho máme použít, pokud se vymkne kontrole. A já jsem si myslel, že já jsem ten vtipálek tady. Jo no, tak někdo ho použil, jenom tak úplně vy jste to nebyli. Srabové. To je ale hezký, tyhle místnosti nelituju. Protože je to hlavně lore, plus nějaká munice. Ale je to zajímavý lore, no. Protože hlavně vidět znova ty panenky a vidět znova ten vozejk je taková rána do minulosti. No tak, totálně něco vyskočí. Ahoj všichni, vítejte u toho Resident Evil 7 DLCčka, ve kterém se nám Chris Redfield snaží pravit, že není hrdina, ale když se zpětně podíváme na ty jeho skutky, tak podle mě poměrně heroický zatím teda byly. Hele, musel jsem poslední minutku nebo dvě z poslední epizody opakovat, víceméně ten vstup do té laborky, z toho důvodu, že jak jste určitě minule viděli, tak se mě nepodařilo najít checkpoint, tak jenom abyste se právě nedivili, že tady náboj budu mít navíc, tamhle mě náboj bude chybět, je to kvůli tomu, že jsem musel malinký úsek hrát znova, a ne kvůli tomu, že by probíhala nějaká letsplayerská konspirace. Ne kvůli tomu, že bych se dopustil například největšího letsplayerského hříchu, a to sice, že bych hrál napřed. Hele, nesebrali jsme tady ale minulé ramrody. Sebrali, já je mám jenom nabitý, jo. Dobrý, protože víte co? Když máte nezdolatelný enemáky, což mimochodem je poměrně pěkný koncept, na který potřebujete speciální amunici, tak je lepší se ujistit, že tu speciální amunici máte. Já vím, že právě něco podobného bylo v Resident Evil 4, kde byly taky regenerující se šmejdi, na který jste právě museli použít speciální kolt, který dokázal zaměřit skrz jejich tkáň určitý orgány, který zranitelný byly, takže zajímalo by mě, jestli celý tenhle herní prvek je právě reference na 4. Je zamčeno z druhé strany. Koukám, že je zamčeno natolik, že výváři ani tu místnost nevymodelovali, co? OK, mimochodem, já už jsem to několikrát zmiňoval. Ale já absolutně jakožto záporáka zbožňuju Lukase. Celkově jsem strašně rád, že jsme se vrátili k Bakerům, protože, hele, sice mamka a taťka Bakerovic byli podle mě ti nejlepší z té rodiny, ale i Lukas je poměrně číslo. A já právě na jeho záporáctví zbožňuju to, že to není žádný zlej genius. On není žádná super mozkovna, která by chtěla ovládnout svět. Lukas je prostě vychrtlej, lehce plešatící spratek, totální skrček, který jenom utíká, protože si uvědomil, že si ukousil větší sousto, než dokáže spolikat. A že si uvědomil, že tajný agent BSAA Chris Redfield mu jde po krku a dělá cokoliv pro to, aby ho zastavil. A že všechno to, co dělá, je tak jako pro jeho zisk, jo? Že nemá žádný plán pro svět. A já to miluju, jo? Já miluju, když ne, každý záporák prostě musí být extra důvtipnej.
OK, když ne, každý záporák musí mít super motivy, sahající do hloubky, do jaký se Titanic potopil. Hej! My se bavíme o Skrčkovi a Skrček za rohem. No tak hro. Podívejte se na to, jo. To je typický zápletkovitý drama. Podívejte, já vím, že agentura ho chce živýho, jo, ale já myslím, že už jsme si prošli tolik, že jedna kulka do hlavy by byla poněkud obhájená. Ale ne, prostě, hned jak chci zamířit. Tak, náš kamarádíček Chris pistoli odloží. Lucas. Lukasi! Lukasi, jsem ti za zádama! Ty jsi ale moc ponořený v tom svým skrčkovitým světě, aby si z toho všimnul. Kamaráde, já ti do toho nechci rypat, ale takhle se akorát skurví záda. Tak jo. Jsem rád, že neutekl daleko. Dávám tomu tak přibližně 10 vteřin, než se dozví, že jsme tady. Ale Tomíku, vždyť to sklo může být neprůstřelný. Může, ale nemusí. Nevíte, dokud neskusíte. Lucas! Jak říkám. Malej skrček, který si ukousnul příliš velký sousto. Hej ty parchante, jdu si pro tebe! OK, víš co? Jdu si pro tebe, ale... přece jenom možná trošku zpomalím. Já si myslím, že tahle skrčovací taktika možná fungovala v katakombách. OK. Vidíte to? Občas stačí prostě brát nohy na ramena. Stejně jako je bere na ramena. Lukas! Což je docela vtipný, protože vzhledem k jeho mutacím a vzhledem k tomu, jak si v původní hře rval ty prsty, tak je možný, že klidně by si dokázal nohy na ramena dát jen nemetaforicky. Co já vím? Třeba jeden jeho zájem je hrát si na zlýho skrčka, druhý jeho zájem je cvičit jogu, já nevím. To já mu nevidím do hlavy. Uvidím mu do té hlavy, až mu ji provrtám olovem, ale všechno má svůj čas, nebojte se. OK, hele. Já myslím, že to necháme, jak to je. 4 sloty. Kolik víc si člověk může přát? Tak třeba 5 slotů, že jo? Jako... ale v našem aktuálním případě jsem poměrně spokojený s touhle situací. Zabal jsem všechny výzkumníky spojů. Vrtali se tady ve věcech, do kterým jim vůbec nic nebylo, když jsem se zrovna nedíval. Ale já jsem přesně věděl, co dělaj. Nejspíš se jim nelíbilo, že o mě musí podat hlášení, a tak jsem je hodil do klece s pár těma hnilobnejma plísňákama. Já nevím, hele, všichni víme, co myslím, a to je důležitý. Málem si strachy posrali kalhoty, když tam žebrali o životy. Jenom se trošku bojím, že dokonce nedokážu potom ani udržet svůj smích, až budu podávat hlášení, že je postihla nešťastná nehoda. Nejspíš, že teďka asi ta nejvhodnější chvíle na to, abych se spojema přeřízl moje spoje. Omluvte mě, slovní hříčku. Jsem ten jediný, kdo dokáže tak efektivně využít Evelininy plísňáky. Kdo by to byl čekal? Lucas Baker bude citlivý chlapík a píše si vlastní deník. Odesláno čtvrtek, července 20. července 2017 v 10.22 dopoledne. Věci se tak trošku vymkly kontrole, ale postaral jsem se o to. Teďka zrovna odesílám data typu E, nemělo by to trvat dlouho. Potom, co to projde, tak okamžitě zmizu. A hádám, že v tom momentě jsme ho přistihli, co? Podívejte se na něj. Může existovat zlomyslnější wallpaper? Hele, to jsou ty karty. Pamatujete na to DLCčko 21? Jak jsme za Clancyho hráli ten stupidní poker? Ten stupidní, extrémně morbidní poker? Já jsem právě viděl, že jsem ten symbol viděl, jak jsem říkal na začátku Let's Play. A bylo to z těch karet, bylo to z té 21. Cool? Tak to by mě zajímalo, jestli 21 je tím pádem kanonická. A jestli je kanonický i to všechno, čím si Clancy prošel. Chudák, nech mu je země lehká. Znamená to, že Jackovi 55. narozeniny jsou taky kanonický DLCčko? Nějaký kupec pro data E? Nějakýho mám. Prosím tě, začni připravovat spojení. Jo no, ale vypadá to... jo takhle, ona to byla zkratka. Tak já se omlouvám. Ona místnost je vymodelovaná.
Jenom koukám, že Lukas investoval do zatemňovacího skla. A tak ona, když to je temná laborka, že jo, tak ono kolikrát asi to není úplně, nebo takhle, když to je tajná laborka, tak zatemňovací sklo asi není úplně ten nejhorší nápad. A jasně no, ty blbý figuríny pro všechny jeho blbý hračky. Podívejte, já ho nesoudím za tohle, každý má nějaký úchylky, jo, to je jako... Figuríny... Tohle je problém. Figuríny jsou podle mě ten nejmenší Lukasův prohřešek, to jako s tím nemám osobní problém. Já tady nejsem o to, abych posuzoval, já jsem tady o to, abych nebyl hrdina. No sláva, OK. Krucí písek, kdo by to byl čekal? Nehybný objekty budou skutku ty největší nepřátelé. Děkuju. Mimochodem, podíval jsem se podrobnic na toto rovokladivo. Cool, cool. Dovedete si představit, jak strašně to musí bolet, když člověk by touhle špičatou hlavní dostal do rypáku? Mám nápad, vyzkoušíme to na Lukasovi, jo? Pěkná hračka, no, pěkná hračka. Se mi líbí, jak většinou tyhle poloautomatický, takový modernizovaný brokovnice mají ty zásobníky rovný. A nemají takový ty zahnutý, jako klasický útoční pušky. Wow. Wow, Lukasi, podívej. Já vím, že chceš vydat kolem sebe takovou tu zlou auru, jo, ale všechno s mírou, prosím tě. Oh bože. To totálně vypadá jako... Jako boss fight. We know you're funneling info to someone. That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little AV. A lot of people. Your friends, the connections, know about this? They don't strike me as the forgiving type. That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full. Okay, Lukasi, podívej! Hned v tom momentě, co jsi začal! Vyhazovat hlavy mých parťáků do luftu, myslím, že se z toho oficiálně stal můj problém, jo, takže prosím, prosím tě, Kriste, pane! Kriste, nemůžeš mu prostě jenom vrazit! Torovým kladivem! To je ono, ty šmejde! No way. Just shut up and accept it, Lukas. You'd love that, wouldn't you? Oh boy. Okay. So this is what it feels like. Got a situation down here. Infection is at critical mass. Nepovídej! Oh, I've got something for you. You're fucking screwed. Okay. Víte, jak jsem pochyboval o tom, jestli Lukas je teda nafetovaný stejně jako ostatní Bakerovi? Myslím, že tady mám svůj odpověď. Chrissy, já jsem tak strašně rád, že jsi chytrý člověk a střelil si ho okamžitě. A vykašlala se na jakýkoliv dramatický váhání, Kriste pane na zasraných nebesích! Ze mě nikdo utahuje, ne? No s dovolením. Hele, Lukasi! Podívej! To, že se s tebe stalo, extrémně děsivý a extrémně respektuhodný monstrum, neznamená, že ti jednu nevlepím. Ty malej spratku, nebo teďka už teda velký spratku. Tohle, tady končí sranda. Já přísahám, jestli se na konci ukáže, že Chris Redfield není Chris Redfield. Ale že to je nějaká jeho blbá kopie, jako měli lidi na internetu ty teorie, tak já budu tak strašně naštvaný. Protože já chci, aby Chris Redfield byl chytrý člověk, což aktuálně je! Po tom, co neváhal. To je nejspíš upřímně moje nejoblíbenější část tohle DLCčka. Že Chris prostě neváhal a rovnou mu jednu fláknu tou pistolí. OK, máme tady situaci. Co si budeme nalhávat? A víte co, já jsem to čekal, já nejsem včerejší, ono, hnedka když přijdete do větší místnosti a první co vidíte jsou krabice s municí, tak člověk se jako zamyslí, že jo, co by to tak mohlo znamenat. Ale přece jenom, máme situaci, kterou jsem možná tak úplně neočekával, Kristopane. Takhle to vypadá u mě ve sklepě, když si týden neuklízím. Lukasi, hele, to, že se tě trošku tak bojím, neznamená, že se ti nebudu vysmívat. Ty hnusnej skrčku, jako puti zadek, ještě nevím přesně jak, jo, tak trošku, ještě,
U toho nakopávání nemám promyšlenou tu logistiku, ale já jsem vynalezavý chlapík. A tady Chris Redfield, můj kolega. To samý! Bože. Víte, co mě děsí? Že mám 100 broků. Resident Evil strašně rádi dělají to, že člověka právě hodí do situace, která ho donutí veškerou tu munici vystřílet. A jestli tady budu muset stát... Hele, pokouším se! Fakticky, díky za radu, pokud tady budu muset stát... A toho skrčka střílet 100krát, tak jednak mě to udělá neskutečnou radost, ale druhé rak je tam právě víc prostoru na to, abych to zvrhal, víte? Kyslíková stanice, co já vím, jak vypadá kyslíková stanice? Já jsem rád, když dokážu trefit do veřejné toalety. Hele, co myslíte, bude to kyslíková stanice? OK. Ty prevíte. A už jenom to, že si musím hledat kyslík, tenhle souboj na život a na smrt, co si budeme nalhávat, tady jiná varianta není, udělalo poněkud dramatičtější. Nedramatizuje to Chris, ale dramatizuje to okolní podmínky, jaký to překvapení. Co bysme dělali, že jo, kdybysme neměli drama? Ono možná, víte co, tak nic. Já jsem chtěl říct, že ono na druhou stranu, možná přijít k němu o něco blíž nebude. Na škodu, ale začínám měnit názor. Víte, co by mě udělalo strašnou radost? Kdyby se ta kyslíková stanice nabila. Neuvěřitelnou radost. Hele, jako... Bože, aha. Mě někdo mohl říct, že máme víc jak jednu. Děkuju. Vážím si toho. Lukasi! Ty potřebuješ, aby ti někdo prostě jednu vrazil. Ty jsi prostě takový ten člověk, co se nikdy v životě nedostal do bitky. Ty jsi takový ten člověk, co nikdy ve svém mládí nedostal přes držku, a tak si neuvědomil, že ne, všichni budou tolerovat tady tu jeho spratkárnu, a že nějaký lidi z něj budou mít plný zuby. A takhle to dopadá. Rodiče, pokud sledujete, já doufám, že ne, vychovávejte svý spratky, jinak dopadnou jako Lukas. Oh, ty bastarde. A víte co, já tady nejsem od toho, abych filozofoval, jo. Já tady nejsem od toho, abych dělal žádný psychologický posudky, ale něco mě říká, že v dětství byl Lukas pěkný číslo. Bože. Víte, co by mě udělalo radost? Kdybych měl nějaký zpropadený ramrody. To je všechno, co chci. Já nechci k Vánocům čas strávený s rodinou. Já nechci k Vánocům žádný dárky. Já chci pár zpropadených ramrodů. Chris Redfield chce steroidy. Lukasi, nezahrávej si se mnou, já hraju Star Wars Battlefront 2, já umím střílet. Ono to seriózně bude tak, že vystřílím všech 100 broků, že jo? Nebo že by ne? Víte co? Vítaná zpráva. OK. Bylo mě potěšením tě nenávidět, ty hnusnej sráči. Game over. Nevidím žádnou změnu. Ale stejně si Chris tu dramatizaci odpustit nemohl. Ale víte co, v tomhle ohledu to respektuju. How do I stop it? You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relay. Já toho člověka zbožňuju. Okay. Zatracený Windows Vista. Gonna be some pissed computer techs up here, but... From your river. What's the sit rep? The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Then I'm out of here. Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Chris, there's a call.
All right. I'm on my way. Víte co? Tohle bylo absolutně briljantní. Já jsem slyšel, jak nějaký lidi si stěžovali na Not a Hero a jednak ty lidi by si zasloužili pořádně proplesknout, protože to je absolutně zadarmo a nic za to neplatili. Ale druherák, tohle bylo absolutně úžasný, protože tohle bylo všechno. Tohle bylo absolutně všechno, co já jsem chtěl. Já jsem chtěl, aby jednak právě jsme se zahráli za Chrisa Redfielda po tom, co dostal to odhalení na konci, ale taky hlavně jsem chtěl, aby jsme se vrátili k Bakerovi a aby Lukas dostal nějaký zakončení, a to je přesně to, co jsme dostali. Je to zadarmo, lidi, jak se na tohle může někdo stěžovat, bylo to úžasný. A jedna věc, co jsem naprosto miloval, je ten Chrisův přístup teďka ke konci, jo. Bylo vidět, že toho má plný zuby a neodpustil si takovou tu malou dramatickou game over připomínku, ale hodně se mi líbilo, jak neváhal na konci. Tohle bylo skvělý, tohle bylo úžasný. A 2 hodiny, popravdě je to o něco delší, než jsem původně čekal, jak jsem říkal. Já na začátku jsem snad říkal, že budu šokovaný, pokud to bude delší než 1.5 hodiny, což tak nějak jsem se docela trefil a já jsem spokojený. Je to zadarmo pro boha, pokud máte Resident Evil 7, tak si Not a Hero můžete zaplatit, nebo takhle. To asi ne, ale můžete si ho na Steamu aktivovat zadarmo a můžete si ho zahrát zadarmo. Co na tomhle je k nemilování? Máte Chrisa Redfielda, máte nový herní mechanismy, jako je ten Noctvisor, jako je ten systém kyslíku, máte nový zbraně, máte nový granáty. Tohle bylo skvělý. Palec nahoru, Capcome, palec nahoru. Bylo to skvělý. A? Odemykánky, jo? To miluju. Protože když jste dohráli původní Resident Evil 7, tak právě taky, a když jste splnili různý ty výzvy a achievementy, tak taky právě člověk si odemykl například boty rychlejšího běhání, nebo Brailles, který má pořád viděl, kde jsou ty předměty, jako když jste spapali ty psychostimulanty. Ale tohle bylo skvělý. Hele, já doufám, že jste si Not a Hero užili stejně jako já. Jsem rád, že Lukas a Lukasův příběh konečně dostal jistý zakončení. A víte, co to znamená? Ještě jsme přece jenom s Resident Evilem 7 tak úplně neskončili. Ještě tady je jeden kousíček obsahu, který nám zbývá. A to sice Endo Zoe. Bando, myslím, že pokud se nic nestane, tak bychom se na to mohli vrhnout rovnou zítra, co vy na to? Nemůžu se dočkat, protože slyšel jsem nějaký ohlasy na to, že Endo Zoe je prej ještě o něco lepší. Což nevím, jestli je vůbec možný, protože Not a Hero 10 z 10. Ale každopádně děkuju moc vám všem za sledování, děkuju moc vám všem za podporu. Podpora byl Lukas, za podporu, já normálně nad čím nedokážu ani mluvit. A budu se těšit teda příště u posledního a závěrečného DLCčka, který nejspíš absolutně zakončí Resident Evil 7 příběh. Do té doby doufám, že se všichni budete mít hezky, mnohem líp než se má Lukas. Ještě jednou díky a ahoj. Tak jsem zapnul ten profesionální režim, jenom abych se podíval, jestli se něco změnilo. A to si pište, že se něco změnilo. Začínáte jenom s kudlou. Takže profesionální režim, to v skutku teda je kruci písek. A jenom tak pro úplnost, pojďme ještě omrknout tu novou optiku na tu brkovnici. Torovo kladivo optika B. Je to optika pro torovo kladivo. Přesnost je zvýšena, nebo takhle, přesnost je naopak obětována za zvětšenou účinnost. Použitím tohoto předmětu si optiku vybavíš. OK. Jo, takže místo kolečka tam je plusko. A je možný se volně připínat. To je roztomilý. Takový je menší bonus za dohrání DLCčka. Jo, proč ne? Tohle beru, taková srandička. A vypadá to, že kope víc. Celkově ale poslední shrnutí, jsem rád, že Lukas dostal zakončení, jsem rád, že Chris Redfield je Chris Redfield a ne žádná přiblblá kopie, a jsem rád, že jsme se konečně dozvěděli, do jaký míry byl teda Lukas infikovaný, že taky to bylo poměrně vážný, ale zdá se, že to dokázal zakrýt líp než taťka a mamka. Hele, Not a Hero super, budu se těšit tu, teda, End of Zoe. Ahoj.